Pane místostarosto, dnes jste se zúčastnil předávání plaket dárcům krve. Jak na vás se zapůsobil tento obřad? Ten obřad byl velmi důstojný a naprosto odpovídal tomu, jak důležité to dárcovství je. Já jsem to i ve své řeči zdůrazňoval, tu lidskost a to odhodlání lidí pomáhat druhým, což v dnešní době není úplně běžné. Vaše práce anebo vaše činnost tím to nekončí, dnes jste navštívil i dětský jarmark zde? Tak ona to úplně není práce, tohle je skutečně taková příjemná záležitost. Žákyně páté třídy za mnou přišly do kanceláře mne pozvat na tento jarmark a řekli mi, že tady budou prodávat nějaké dobroty, tak jsem se sem vydal, pár dobrot jsem si koupil, dostal jsem krásné vánoční přání a mám z nich radost. Mám radost, že se mají takhle čile k takové dětské podnikatelské činnosti, která je úplně skvělým způsobem připraví do života. Nyní k vaší osobě, jak jste se adaptoval v novém úřadě? Stále jsem v adaptačním procesu, je to náročné, těch věcí, s kterými se seznamuji, je hodně a bude trvat ještě nějakou chvíli, než do všeho úplně proniknu. My si dovolíme vás ještě v budoucnosti navštívit, abyste nás seznámili s vaší činností. Navštívit mě samozřejmě můžete, položit mi otázky a já vám odpovím. Děkuji. Také děkuji. Vicky, ty jsi nás pozvala na váš jarmark. Jak jste pojali tento jarmark? My jsme třeba pekli tady buchty, prostě různý cukroví a takovýhle. A taky jsme vyráběli třeba například stromečky, adventní kalendáře a prostě takový různý výrobky a suvenýry. Co lidi mají zájem, nakupují? No, zatím si hodně vyděláváme. Vyděláváte a co s těmi penězi budete dělat? No, zatím nemáme rozhodnuto, kam pojedeme a s těma penězmi si rozhodneme, jestli na nějaký výlet, jestli pojedeme, ale ještě to nemáme rozhodnutý. V letošním roce budeme společně zahajovat advent v Příbrami. Rozsvícovat vánoční stromeček a sledovat zcela nový videomapy. Těšit se můžete 1. prosince. Tento den bude na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka připraven bohatý kulturní program. Sněhová nadílka, vánoční dílna a adventní trh. Zkrátka pro každého něco. Na pódiu se představí soubor Codex Temporis, následovat bude taneční vystoupení folklorního souboru Benešáček a pěvecké vystoupení Magdalény Urbanové a jejího hosta Báry Basikové. V 17:30 nás čeká tradiční adventní zamyšlení pana faráře a starosty města, požehnání adventního věnce a rozsvícení vánočního stromečku. Hned potom proběhne zcela nový videomapping z dob dávných i současných. Zhruba v 17:30 vystoupí se svým koncertem skupina Žalman a spol. A potom proběhne ještě jedna repríza videomappingu. Samozřejmě nebude chybět Ježíškova dílna, vánoční trhy a bohaté občerstvení. Tak nezapomeňte, v sobotu 1. prosince od 15 hodin na náměstí TG v Příbrami. Přijďte si užít předvánoční atmosféru v našem městě. Který 27. listopadu uspořádal oblastní spolek Českého červeného kříže Příbram slavnostní předávání ocenění bezplatným dárcům krve. Místem konání byla obřadní síň příbramského zámečku. Celkem se konaly dva obřady. 23 dárců bylo vyznamenáno stříbrnou a 20 zlatou plaketou profesora Jana Jánského. Dva dárci obdrželi ocenění Zlatý kříž druhé třídy za 120 odběrů.
Slavnostní akce se zúčastnili zástupci oblastního spolku Českého červeného kříže Příbram, ředitelka spolku Simona Pospíšilová a místopředseda spolku inženýr Miloslav Pštros. Dále zástupci města Příbramy, zástupci střední zdravotnické školy, zástupci transfuzní stanice a dárky svým pojištěncům předávali taj zástupkyně zdravotních pojišťoven. Pro zpříjemnění atmosféry zahrál dárcům Jiří Hejnic se svým kolegou. Velké díky patří i pracovnicím příbramské matriky za velmi dobře připravený obřad. Že dneska tady probíhá druhá část okresního kola hry Plamen a to je zimní soutěž. V této soutěže se zúčastní všechny družstva malých hasičů v kategorii mladší a starší. To je jaká věková hranice? To je od 6 do 15 let. Co všechno tady mladí hasiči plní? Tak mladí hasiči tady budou plnit několik disciplín. Začínáme testem, potom je to pekseso, pořadová příprava, uzlová štafeta, orientace mapy, topografické značky, optické signály, štafeta jednic, štafeta s přiřazením a hadicové kolo. Soutěž tohoto typu se koná každý rok, jak jsem řekl už na začátku, je to jedna ze soutěží našeho kalendáře v okresním kole hry Plamen. Tak protože tato soutěž je vlastně doplňkovou soutěží hry Plamen nebo celostátní hry Plamen, tahle soutěž je vymyšlená odbornou radou mládeže a koná se v tělocvičně právě proto, že se koná v období, kdy není možné běhat v terénu, tak jsme tuhle soutěž vymysleli a už se leta dělá takhle v tělocvičně HZS, kdy samozřejmě musíme poděkovat za to, že nám vlastně územní odbor hasičského záchranného sboru Příbramy pomohl nebo zapůjčil tuto tělocvičnu ke konání této soutěže. Uspořádat tuto soutěž by nemohla jenom odborná rada mládeže. Máme tady každý sbor, který nám sem dodává jedno družstvo, tak nám sem pošle pomocného rozhodčího, který je přidělen na jednotlivá stanoviště disciplín a tam pomáhá a rozhoduje, stopuje čas. Tak to, co je potřeba. Je tato soutěž postupová? Tato soutěž je postupová, protože my ji započítáváme do okresního kola celoroční hry Plamen, kdy po závěrečné části, která probíhá zhruba na konci května, se všechny tyhle soutěže sčítají a pořadí se z toho vygeneruje úplně jednoznačně. Odkud jste přijeli soutěžit? My jsme přijeli z Vysokého Chlumce a máme družstvo starších a družstvo mladších. Jak dlouho se připravujete na takovou soutěž? No, tak zhruba od října, tady na tuhle tu soutěž od října, ale vlastně tady jsou věci, které ty děti použijou i v jiných soutěžích, takže de facto celoročně. Jak vypadá takový trénink hasičů? Učíme se uzle, děti si zkouší uzle na čas, pak se učí dopravní značky, značky specializací, potom značky technických prostředků, učí se motat hadice, rozhazovat hadice, pochodovat a tak. Jak často se mladí hasiči ve Vysokém Chlumci scházejí? Tak jednou až dvakrát týdně. Proč by se mělo stát dítě hasičem? V tom nejmladším věku začít chodit do kroužku malých hasičů je určitě pozitivní, protože ty děti se tam naučí spoustu informací, naučí se odbornosti, naučí se poznávat technické prostředky, ví, jak se chovat při požáru, umí se zorientovat v mapě a tak dále. Myslím si, že to jsou celkové vědomosti pro ty děti. V restauraci U Švejka probíhaly již třetí ročník charitativní akce Modes Robes. Pojďme se společně podívat, jak to zde vypadalo. Vkusné oblečení, vánoční dekorace, marmelády, plyšáci a mnoho dalšího různorodého zboží měli na výběr ti, kteří přišli v sobotu do sálu restaurace Švejk. Je to charitativní akce, kterou pořádají Gertrudy, zapsaný spolek.
Je to letos již třetí ročník tohoto charitativního bazaru. Za váma je vidět, že tady je spoustu oblečení a věcí, kde je scháníte? Scháníme od dobrovolných dárců, takže kdokoliv i do budoucna by nám chtěl cokoliv věnovat, budeme moc rádi. A dále také po volných chvílích vyrábíme různé předměty, které teď třeba před Vánoci se můžou použít jako dárečky pod stromeček pro své blízké. Já jsem tady s kamerou zhruba ve 12 hodin. Jaký byl zájem dopoledne? Dopoledne veliký, protože už, jak jsme zmínili, je to třetí akce, takže vlastně naši návštěvníci jsou zvyklí, že musí přijít co nejdřív, aby si vlastně každý uzmul to nejlepší, co my jsme schopni vyrobit. Ale zboží máme dost a stále dovybalujeme, takže pořád přicházejí. No a teď asi to nejdůležitější. Co bude s výtěžkem za ty věci? Výtěžek celý vlastně dáme na náš transparentní účet, z kterého pak následně peníze putují všem potřebným zvířatům. Rozdělují se mezi různé útulky, spolky, které se zabývají ochranou zvířat, psů, koček a podobně. Organizátorům se nakonec povedlo vybrat celkovou částku 42 tisíc, která, jak jsme slyšeli, bude rozdělena ve prospěch němých tváří. Jak nám prozradila jedna z návštěvnic, největší zájem byl o tyto výborné domácí marmelády. Tak, tahle akce je úplně super, já už jsem tady po druhý vlastně na té vánoční jakoby akci a myslím si, že je to fajn, že vlastně skupinka těch vlastně úžasných ženských, který vlastně všechno tady vytvoří, připraví a všechno jde vlastně na dobrou věc, tak si myslím, že to je úplně prostě bomba. No a nakoupila jsem si jako každý rok džemy, sirupy, nějaký vánoční dekorace a nějaké oblečení pro sebe a pro kluky. Součástí akce byly takový dětský koutek a vidím tady chlapce. Co to máš za knížku? Piráti. A líbí se ti? Jo. Kromě tohoto dětského koutku zde bylo připraveno malování na obličej a mnoho dalšího. Prostě a jasně každý si na této krásné akci mohl vybrat. Jak jste sami viděli, třetí ročník této charitativní akce se velice vydařil. A co je nejdůležitější, celý výtěžek půjde na pomoci zvířátkům. Pro TV Fonka Martin Poulíček. Dámy a pánové, já bych se připojil ke slovům pana ředitele. Já bych chtěl jenom z tohoto místa poděkovat za tradiční a vzornou spolupráci mezi našimi institucemi a výsledkem je další číslo zborníku Poprcko a samozřejmě i příspěvky do těch vzpomínaných dalších publikací a přeji si jenom, aby ta naše spolupráce pokračovala dál. Dnes v podvečer jsme ve státním okresním archivu křtili jednak nové číslo zborníku Podbrdsko, které vydává státní okresní archiv Příbrami ve spolupráci s Hornickým muzeem a s Městským muzeem v Sedlčanech. A dále se zde křtila publikace Pomníky a památníky světových válek na Příbramsku. Tato kniha vyšla vlastně jako zvláštní příloha ediční řady zborníku Podbrdsko. Jak dlouho jste pracovali na této knize? Tato publikace se rodila, dá se říct, poměrně dlouhých 18 let. Bylo to dáno jednak tím, že ta tematika je dosti složitá, to znamená, snažili jsme se podchytit skutečně co nejvěrohodněji oběti obou světových válek, doplnit to rovněž obrazovou přílohou. No a v neposlední řadě jsme se rozhodli ta jednotlivá místa rovněž doprovodit souřadnicemi GPS, protože v nejednom případě jsou tyto pomníky nebo pamětní desky, památníky, křížky situovány v terénu mimo hlavních komunikací, takže aby každý ze zájemců, který se rozhodne toto místo navštívit, tak aby ho mohl nalézt. Takže to možná trošku také zdůvodňuje skutečnost, proč ta publikace trvala tak dlouho. No a v neposlední řadě také fakt, že Příbramský okres je poměrně rozsáhlý a těch pomníků a památníků je tady poměrně hodně. Pozvali jsme k křtu této publikace rovněž armádního generála Jiřího Šedivého, bývalého náčelníka generálního štábu armády České republiky. Pan generál Šedivý je příbramský rodák, zároveň zdejší patriot,
sám osobně se zajímá o historii vojenství a rovněž i události válečné z tohoto regionu. V minulosti nám mnohokrát pomohl, no a my jsme ho požádali o zpracování předmluvy do této publikace, takže jsem byl moc a moc rád, že pan armádní generál Šedivý si našel čas, přijel a pohovořil rovněž na toto téma. Kde je možné publikaci zakoupit? Tato publikace v rozsahu 200 stran a okolo 500 vyobrazení je k dostání jednak zde ve Státním okresním archivu v Příbrami anebo v Hornickém muzeu Příbram, na Sedlčansku samozřejmě v Městském muzeu Sedlčany. Všichni zájemci mají možnost se do této publikace začíst a seznámit se nejenom s jednotlivými místy, ale i z medailonky některých významných osobností, které byly právě mezi těmi obětmi obou světových válek. Tak já jsem měl možnost si tu knížku projít, pročíst si to, co jsem měl možnost vidět. Já si myslím, že to je velmi záslužná práce, že to je důležité, aby nové generace věděly, co se vlastně odehrávalo na tomto teritoriu. V každé vesnici je nějaký pomníček, je to nějaká historie, jsou to lidské osudy a my bychom měli mít nějaký záznam o tom, co se vlastně tady odehrávalo. A tato kniha, ta je toho svědkem. Ona knížka zároveň připomíná to, že Česká republika vznikala po první světové válce, že byla zase i druhá světová válka, která zase přinášela oběti, a to ta současnost, ta by si to měla uvědomovat. A dneska bohužel naši vojáci rovněž pořád ještě bojují někde v Afghánistánu, na Balkáně, kde pokládali své životy, a tam je vidět, že je potřeba pokračovat v tom, abychom všechny ty pomníčky zmapovali, protože bohužel přinášíme další a další oběti a to je potřeba také mít neustále na paměti. Spolek Prokop Příbram zve všechny děti, ale i jejich rodiče na Hornického Mikuláše na Dole Marie, který se koná od 30. listopadu do 5. prosince roku 2018. Vstupenky je možné rezervovat si osobně nebo telefonicky, a to na telefonním čísle 318 620 253 anebo 734 135 755. Rožmitále pod Třemšínem se konal další ročník zimního rallycrossu. My jsme byli s kamerou toho. Vůně benzínu, spálených gum, stříkající bláto a strkanice v zatáčkách. To bylo nedílnou součástí dalšího ročníku hobby rallycross v areálu bývalých kasáren v Rožmitále pod Třemšínem. Dneska v sobotu 24. listopadu tady začal znova zimní cup v Rožmitále v kasárnách. Je to tak? Je to tak, no. Měsíc do Vánoc, do štědrýho dne, takže se to dneska dobře pamatuje, a dneska odstartoval memoriál Luboše Vondráška, který tady s náma závodil, takže dneska se odjel první závod. Ty finálové jízdy byly docela dramatické, došlo tady k mnoha karambolům, je to běžné? To je úplně standardní, bohužel nasazení všech jezdců je vysoké a trať nemá velký rozměry, takže to je prostě rallycross. Kolik se dneska zúčastnilo jezdců vlastně? Nemám to úplně přesně spočítaný, ale bylo tam bez pár jezdců 60, takže úplná klasika. Protože propustnost tratě je 60, jsou poté jsou krátký dny. Soutěže se zúčastnili i členové příbramského autoklubu, a to hned ze 4 vozidly. V posledním finálovém rozjezdu však příbramský závodník Jarda Jech neměl štěstí a dostal se po startu hned v první zatáčce do strkanice a ocitl se na střeše. Naštěstí se mu nic nestalo a karambol přežil bez zranění. Teď jsme byli svědkem velké strkanice a nakonec si skončil, jak se říká, na boudě. Jak se cítíš, jaký máš první nový místo? Tady spadne z kolotoče. A nemůžeš se ani odvázat, nemůžeš to ani vylez, no musí tě otočit. No. Dokážeš říct, co se tam vůbec stalo? Ale jo, melá a to je celý. A najednou se na boudě. Nestačíš rychle reagovat. Ani ostatním příbramákům však štěstí při závodu nepřálo. Celé nám to zhodnotil dlouholetý účastník těchto soutěží František Stoklasa. Fando, začal zimní ročník tady v Rožmitále v kasárnách dneska a pro příbramský autoklub to zrovna nebylo šťastný, je to tak? No, šťastný i nešťastný. My jsme nasadili na začátku 4 vozy, hned v první rozjížďce nám vypadlo jedno auto, kde po srážce praskla tyč řízení, takže ten
řidič už dál nemohl pokračovat, ještě si pomožil trošku ruku. Další dvě vozidla, to jste možná to vidíte v záběru, jedno skončilo na buce ve finále samozřejmě, takže tam jde o všechno. A já bohužel ve finále těch silnějších vozidel jsem skončil na pneumatikách a z těch se už nic nedalo, takže jsem taky musel odstoupit. Ale máme zastoupení také ještě v ženské posádce Lady Cupu a tam naše Martina Marušková si dojela na třetím místě, takže dostane pohár. Takže aspoň jeden pohár pro Autoklub Příbram. Tady to auto, které bylo, jak říkáš ty, na boudě, tak vypadá hrozivě. Dá se to vůbec spravit do příštího závodu? Takže vzhledem k tomu, že je tam pochromaná i střecha a ty sloupky, tak je lepší postavit jiné vozidlo, protože si všechny ty komponenty z toho vlastně vyřežou a předá se to do nějaký zdravější kasle, tak aby jsme za měsíc zase mohli jet. Pojďme pozorně divákům, jak to vlastně nakonec dopadlo, kdo vyhrál? Takže ve třídě radši začnu 2 litrama. Tam vyhrál dneska můj týmový kolega Martin Skopeček, mý velký radosti, takže zůstalo vítězství v týmu ve 2 litrech. A na druhém místě skončil vlastně tady legenda Karel Kohlebauer z Německa. A ve třídě 16 stovek vyhrála moje maličkost, takže jsem rád docela, že to klaplo. A na druhém místě dojel příbramský Ondra Bezouška. No a pojďme to zakončit, kdy se tady konají další závody. Bohužel, jede se to 29.12., což je jako dobrý termín, ale bohužel umřel Venca Slezák, takže jedeme další memoriál. A on to byl, Venca Slezák byl letitej starter tady, a takže to jedeme jako jeho memoriál, takže zase trošku smutný závod, ale je to v čase vánočních, takže to snad bude hezký. Tak jak jste slyšeli, je dobojováno. Příští závody se konají 29.12. od 10 hodin. Tak doražte. V Podbrdském muzeu v Rožmitále pod Třemšínem oslavil spolek Rozental 10leté výročí své existence a my jsme byli u toho. Oslava začala velkolepě na pódiu Podbrdského muzea, kde přišli členům spolku popřát k tomuto výročí jak spolupracovníci, podporovatelé, ale i třeba rodiče. Rozentálci, jak si říkají, jsou v regionu známí převážně z organizování středověkých bojových her pro děti, organizování oslav královny Johanky a jejich choreografií a v poslední době i natáčením filmů. Z nich asi nejúspěšnější byl film Prach a broky. Spolek uspořádal ke svému výročí interaktivní výstavu, tak se pojďme podívat, jak to tam vypadá. Tak na této výstavě je vlastně celá činnost Rozentálu. Děláme filmy, děláme divadlo, děláme akce pro děti, děláme zážitkové hry pro děti i dospělí, těch věcí je jako opravdu hodně moc a celá ta výstava tyhle ty věci jako pojímá. Takže krom toho, že se lidi dozvědí, co děláme, tak je to může třeba inspirovat k tomu, aby mohli sami nějak trávit volný čas jinak než třeba u počítače. V této sekci můžete vidět kostýmy a zbraně, které byly věnovány slavnosti královny Johanky. Součástí výstavy je i filmařská dílna Rozentálu. Rozental poprvé. Tento kout je věnován jejich úspěšnému filmu Prach a broky. Tak jednoznačně divácky největší úspěch byl náš film Prach a broky, který jsme natočili v roce 2015 a od té doby ho vidělo na internetu přes 60 000 lidí a vlastně na projekcích, kterých jsme k tomu dělali jako premiéry a slavnostní projekce, tak to vidělo dalších několik tisíc lidí, takže to byl opravdu náš jako zatím největší úspěch minimálně divácký. Váš bratr řekl, že největší úspěch spolku je film Prach a broky a vy jste tam hrál hlavní roli, tak co byste nám k tomu řekl? Tak já s ním musím souhlasit, taky považuji Prach a broky za největší úspěch našeho spolku a neříkám to, protože jsem tam hrál hlavní roli. Je to skutečně tak, byl to projekt, který nám zabral zdaleka nejvíc času, úsilí a měl také zdaleka největší dosah, protože byl potom volně k zhlédnutí na internetu, takže ho viděli desítky tisíc lidí, takže skutečně v tomhle s ním souhlasím. Ještě bych možná dodal, že to není náš poslední film. Momentálně probíhá natáčení našeho nového, sice krátkometrážního filmu, ale přesto filmu Horn of Gondor, který nás zavede, nebo diváky zavede do světa Tolkienovy Středozemě a můžete se na něj těšit již příští rok. A jak to vidí režisér úspěšného filmu? No, že jsem ohromně šťastný, že jsem to s Rozentálcem mohl udělat, protože díky tomuhle filmu jsem vlastně si uvědomil, že se filmařině chci věnovat, že chci točit filmy. A kdybych v Rozentále nebyl, tak asi si to neuvědomím a dál pokračuju ve studiu na právech, takže jsem hrozně rád, že jsem ty Prach a broky mohl natočit. Mě na výstavě zaujal tento oběšený ruský lovec. To je náš tábor, mrtvýho plně, v
bitevní řadě nestojím sám. Na oslavě vystoupila i skupina Kilafetu. Účastníci zde mohli shlédnout i krátké vystoupení členů spolku, takzvaně v obrazech, které mapovalo jejich desetiletou činnost. Byla to taková jako legrácká, byly to živé obrazy, kterými jsme jako znázorňovali takový legendární momenty v historii Rosenthalu. Takže živé obrazy od Rosenthalu. Kdyby někdo chtěl vstoupit do vašeho spolku, jak to má provést? No, u nás to nefunguje tak, že by někdo jen tak cizí k nám přišel a podal si přihlášku do spolku. My zpravidla přijímáme členy na základě toho, že s námi nějakou dobu spolupracují bez toho formálního členství. Zpravidla s námi jezdí na akce, pomáhají nám, nebo třeba vyrostli z účastníků našich dětských her, takže je známe a víme, co od nich čekat. Takže pokud by někdo měl zájem se stát člen, tak bych doporučil, ať nás nejdříve kontaktuje, zkusí si s náma někam jet a když by ho to bavilo a budeme si sedět, tak samozřejmě by se mohli stát i členem. Na závěr celé akce následovala už volná zábava za doprovodu výborné muziky. Jak jste věděli, oslava Rosenthalců se povedla. Za naši redakci jim přejeme všechno nejlepší. A pokud budete chtít navštívit jejich interaktivní výstavu, máte šanci do konce roku. Pro TV Fonka, Veronika Bonková. Dobrý den, vážení diváci. Máme pro vás televizní pozvánku. Máte rádi politickou a televizní satiru? Pak si v žádném případě nenechte ujít divadelní představení spolku Půlnoc pod názvem Na viděnou. Večer a vítejte u dnešních zpráv. Zdobova. Zvýšení platů učitelů se podle premiéra Andreje Babiše neobejde bez změn ve výuce. Například do seznamu povinné četby přibude nově i jeho dílo Babiška. Naši chlapci jsou nakopaní, rozkopaní a zakopaní. A toto již s fotbalem nemá nic společné. Toto jsou jatka s ludským mesem. Do počutě! Dobrý večer, vážení televizní diváci. Vítejte u 113. dílu romantické telenovely Prasandra, která byla natočena v koprodukci Bolívie, Peru, Ekvádoru, Kostariky, Uruguaye, Surinamu, Trinidadu i Tobaga a v neposlední řadě Belize. Významně se na seriálu rovněž podílel také svatý Vincent s Grenadinami, svatá Lucie a svatý Krištof s Nevesem. Schrňme si nyní v krátkosti v předchozích 112 dílů. Upozorňujeme, že půjde o vysílání nezávislé, neotřelé, plně digitální a 3D televize, která nabízí program všem milovníkům kvalitního vysílání od zpravodajství přes seriály, pořady o vaření, politické diskuze až po umění pro náročného diváka. Ramiro, Ramiro, mlč, nebo řeknu Carlosovi, že spíš s jeho ženou. To nemůžeš. Protože pak by Konzuela neodmaturovala a chovali ti vypuklo srdce. Představení doplňují stejně neotřelé a vynikající skladby kapely Dexempo Šunkoflex, která po představení ještě vystoupí v rámci svého koncertu. Kubilka malá, kvás se nedá, kvářit nechce stát. Kubilka malá, kvás
se nedá do váři, nechce stát. A na závěr rekapitulace. Nenechte si ujít divadelní představení spolku Půlnoc na viděnou. V pátek 30. listopadu od 19 hodin na K-farmě. Na viděnou. Obchod Superski Bike, který najdete na Fantově louce v Příbrami naproti stadionu Spartak, nabízí jak nové lyže, tak i použité. Samozřejmostí prodejny je i servis na strojích Montana, který nabízí nejmodernější úpravu lyžařského vybavení. V prodejně také můžete zakoupit lyžařské oblečení značek Phoenix, Descent a O-Style. Součástí prodejny je i půjčovna lyží a lyžařských bot, jak pro ty nejmenší, tak i pro dospělé. Odborně všem poradí zeškolený personál, jak s výběrem lyží, tak i doplňků. V obchodě je také k dispozici boot fittingová stanice, úpravy lyžařských bot a tvarování ortopedických vložek. Otevírací doba v obchodě Superski Bike, který sídlí na Fantově louce v Příbrami, je od pondělí do pátku od 9 do 18 a v sobotu od 9 do 12 hodin. Představujeme vám prodejnu Fashion Time Street v Příbrami od roku 2017 a nachází se v horní části Pražské ulice. Zaměřuje se na širokou klientelu zákazníků s italskými značkami. Jsou zde zajímavé kousky pro mladé, pro dámy i pány. Nově tady také řada pro ženy plnějších tvarů. V zadní části prodejny je nově otevřen outlet, kde je pro všechny zákazníky dostupná móda do 500 korun. V tomto období obchod nabízí zimní bundy a kabáty různých barev a stylů, dámské značky Aké a pánské Sorbino. Otevřeno je od pondělí do pátku od 9 do 17.30 a v sobotu od 9 do 12 hodin. Celý kolektiv prodejny Fashion Time Street se těší na vaši návštěvu. Stanice technické kontroly Obecnická a Sokom Příbram nabízí technickou prohlídku osobních vozů. V tomto areálu vám zajistí i změření emisí vašeho vozidla potřebné k pravidelné technické prohlídce. Pokud nemáte čas a potřebujete technickou kontrolu, je možný odvoz zákazníka po Příbrami zdarma. Na stanici technické kontroly Obecnické se nečeká a můžete sem přijet i bez objednání. Pracovní doba je od pondělí do čtvrtka od 7 do 18 a v pátek od 7 do 14 hodin. V sobotu a v neděli je zde zavřeno. V areálu STK Obecnická je Autoberger Příbram, který je součástí Bosch Car Service sítě a nabízí prodej a servis osobních vozidel Volkswagen a Seat. Veškeré bližší informace získají zájemci na webových stránkách www.asocom.cz.